Ne každý den se stává, aby kladenský Čestadion hostil českou reprezentaci. Pro svůj jednodenní kemp si ho vybrali trenéři národního výběru do 16 let a svoji volbu si moc pochvalovali. Domácí stánek rytířů posloužil jako generální test 16 na důležité trojutkání proti reprezentaci Ruska. Moc krát děkuju Kladnu, že nám umožnilo prostě tady trénovat jak ráno, tak odpoledne. Jsem za to moc rád, že jsme ty kluky měli možnost vidět zase po 14 dnech. A to je taková generálka před Ruskem, protože Rusko nás čeká za 3 týdny, takže jsme si chtěli oživit prostě věci, na kterých chceme pracovat. A plus teď odpoledne jsme si zahráli, což bylo pozitivní. Do nominace 16 se vešlo i 5 zástupců kladenských rytířů. Trenérům 16 se jich představení zamlouvalo, ostatně už je dobře znají. Kladeň nějaký znám moc dobře a vídám je dost často, takže vím, co to jsou za hráče a jsem rád, že se mohli zapojit do tohoto procesu. Robert Reichl patří do zlaté generace hráčů, která má stále ještě své aktivní zástupce na ledě. Co říká Albin na to, že jeho kamarádi z Nagána válčí i nadále v extralize? Je to rarita, že těchto letech, že ty kluci hrajou ještě, jak dva Vitínově, tak Patera tady a Procházka, takže je to určitě pozitivní, ale zase je to alarmující na druhou stranu, protože by měli přijít hráči mladší generace a táhnout dnešní národní mužstvo, což si myslím, že momentálně nám chybí.